Vážení diváci, vítejte u druhého dílu renovace reprobedínek, respektive přestavby rozhlasu po drátě na reprobedínky. Další krok, který jsme podnikli, je očištění té bedínky od prachu. Máme ji prostě pečlivě otřenou a poštou nám už dorazila tady taková šikovná páska. Funguje to následovně. Tady z vrchu jsou jakoby tři pásky tenký. My to nalepíme tak, aby jsme měli ukraje tu nejtenčí a zajímat nás bude pak ta tlustá mezera, kterou budeme vybarvovat. Tím pádem docílíme zhruba těch 8 mm od kraje a 2 mm té pásky. Budu to lepit, pak vám ukážu, jak to bude nalepený. Tak to vypadá potom nalepení. Máme dvě pásky vedle sebe, větší mezeru, pak tu třetí pásku a to samé i z druhé strany. Jo, my vybarvíme tu silnou, takže budeme mít zhruba od těch 8 mm od kraje 3 mm linku, z druhé strany to samý, takže to bude velice podobné tomu originálu. Teď co je těžký, je strhnutí ty vnější pásky. Ono je to vlastně průhledná izolačka, na které jsou nalepené pásky neprůhledné a tu vrchní musíme sundat a pak budeme moct tu drážku vymalovávat. To jde velice těžce, jde to poměrně blbě, ale půjde to. Tak to vypadá po tom strhnutí. Strhli jsme i tu krajní pásku, která je zbytečná, zůstaly nám tam ty, které nám stanoví ten pásek, nebo bych to řekl, tu lajnu, linku. A teď vezmeme ještě štětec a jdeme to vybarvit. Tak, bedinky jsou natřený. Chvíli to necháme zavadnout a strháváme ty ochranné pásky, aby na nás vykoukly ty naše proužky, co jsme tam natřeli. Pásky jsou strhané, ale výsledek není valný, vážení diváci. Došlo to k tomu, že ta páska, byť byla dotlačená, co to šlo, tak se ta barva rozpěla pod ní. Prostě jak to dřevo není úplně rovný, tak je to ošklivý. Jo, tady třeba ten hořejšek docela jde, ale ty předky jsou ošklivý. Tady jak vidno, je to to samý prostě. Já to budu muset, nevím jestli všechno, možná něco bude zachovat, ale rozhodně ty nejhorší budu přebrušovat znovu. Ty bedínky nalakuju jednou nebo dvěma vrstvami laku, pak na to namaluju ty pruhy, protože ten lak už se nebude rozpíjet. Na tom laku budou dobře nalepený, nedojde k tomu, že se to tam vpije pod tu pásku a pak to přelakuji znova. Takže je to takový prostě zklamání. Ale nehážu flint do žita, ono to půjde. Tak, tady je první bedínka po namoření. Druhá před namořením. Tyto by nebyl odstín ořech. Ty to jaký flekatý, ono to za chvíli zaschne, bude to lepší. A my se teď budeme dát do té druhé bedínky. Tak, namořené máme už obě dvě bedínky. Tohle je zase první, já jsem si tady koupil barvu s tím, že přetřu ty špatně vytmelené místa, tu jinou barvu tmele. Jo, na té etiketě je, že to je barva hnědá dub, myslím. Jo, žluť dubová. Ale ta barva po natření vůbec neodpovídá té etiketě, to je spíš žluť průjmová tohle. Takže prostě já nevím už co s tím, jestli to zase jako zbrousit. Nebo zkusit koupit nějakou jinou barvu, tmavší, která bude třeba světlejší a bude odpovídat tomuhle odstínu. Protože to je prostě hnusný. Já to nechám zaschnout, třeba to je trochu smavné, ale pochybuju. Je to prostě divný, nelíbí se mi to ani trochu. Je to hnus. Když koukneme na tu plechovku, tak ten odstín neodpovídá tomu dřevu. No, ale tomuhle neodpovídám ani to ani zdaleka ne prostě. A aby jsme jenom nezoufali, že to nejde, aby se to trochu hnulo, máme olepené ty spodní sokly a budeme natírat na černo, takže do toho se teď určitě dát můžeme. Máme tu další den, dnes už to je optimističtější. Minule jsme skončili natíráním soklu na černo, dnes jsme dali druhou vrstvu a já myslím, že to je pěkný.
Půjde ještě jedna a bude to dokonalý. Co se nám povedlo taky úplně super, ta barva na přetření toho tmelu úplně to odpovídá teďkom, přesně jak jsem si představoval. Jako vidět to trochu je, jo, já jsem si počítal, že to úplně nezmizí, že netrefím přímo ten správný odstín, ale jsem s tím prostě úplně v pohodě. Tamhle to je taky, tam je to prostě taky vidět, ale není to nic zlýho. Šel jsem na to tak, že já jsem vyměnil tu plechovku, ty špatné barvy, za tuhle plechovku. Zjistil jsem, že to je opět špatně, chtěl jsem ji vyměnit za nějakou plechovku lepší, ale lepší odstín nebyl. Tak jsem si zakoupil ještě tuhle plechovku a tady v kelímku jsem si z toho udělal takovou unibarvu, takovou něco mezi a už jsem fakt spokojený, no. Je to takový, že na těch bedínkách je pět tahů štětcem, dohromady vyšená něco pětistovku, to je takový smutný, no. To je prostě, ale hod, nedá se nic dělat, prostě nebyla jiná barva, nemohl jsem to nějak jinak udělat a chtěl jsem s tím hnout, takže nebylo zbytí. Co mi štve, co se ještě pokazilo, já jsem místy ten starý, tu starou barvu obrousil směrkem. Udělal jsem to tady, udělal jsem to ještě někde, na nějakém místě, už nevím kde. No a pak jsem ho znovu namořil, jenomže to namořené místo by bylo světlejší, tak teď je zase prozvinu moc tmavý. Takže tam je vidět takovýhle flek, ale já ho to asi nechám, to se přelakuju už, prostě není síla, chuť se s ním znova babrat. Takže uvidím, no, buď se do toho dám za chvíli, že zbrousím celý ten spodek a znova ho přemořím, ale nechce se mi do toho, a nebo prostě to přelakujem, uvidíme, co bude. Tak máme tu další den, další velký posun. Bedínky dostaly vrstvu laku. Bočnice už mají vrsty dvě. Včera jsem na nich dotmel poslední nějaké vady. To flekaté přední čelo u obou bedínek jsem obrousil. Přelakoval, namořil, přelakoval též. Zbrousil jsem ty sokry, protože to bylo takový hrubý. Tam se dá ještě jedna finální vrstva barvy. Společně s těma linkama. A linky jsou to, do čeho se jdu dát teď. Teď vezmu tisícovku směrek, zbrousím si tyhle ty bočnice po celé délce a olepím je tou páskou, kterou jsme si na to speciálně koupili. No a bude se linkovat. Já si myslím, že ten výsledek bude daleko lepší, než byl než byl poprvé, protože tohle už nebude savé, bude to hladký ten povrch, takže by sám ty linky neměly nikde rozpíjet. Máme udělané linky. Takhle to vypadá. Já počkám, až to zaschne a udám ještě jednu vrstvu, aby to bylo pořádně krytý, aby ty linky byly vidět. Ty pásky vypadají, že na tom laku fakt drží krásně, takže by to už nemělo být podpitý, jak to bylo předtím. No a doufám, že to dovíde už po druhý. Štětec, jaký jsem na to použil, důležitý co nejtenčí. Mám nějakou dvojku s jemnými štětinami, ne takový ty tvrdý, to je na nic. A myslím, že to tím docela jde, ale i tak to chce kumšt, i když tam máte tu pásku prostě, že nesmí přetahovat, je to jako jedna práce. Samozřejmě nejdřív si dáme tu první, druhou, třetí, čtvrtou, abychom si to nerozmatlávali loktem. No a tohle je výsledek zatím. Takže druhá vrstva, budeme sundat pásku a vy samozřejmě budete u toho. Poté, co nám ty linky zaschly a odstranili jsme tu vodící pásku, tak já musím říct, že je to teda fakt jako super. Ty linky jsou opravdu dokonalý, je to nádhera. To se fakt povedlo. Ne však všechno je opět tak dokonalý, jak bych si představoval. Ty bedínky opět změnily barvu po jejich natření. Takže to, co jsme předtím měli sladěné s tím dřevem, je teď jak pěst na voko, jak se říká. Tady navíc se ta barva ještě voloupala, takže to budu muset ještě přetřít. Takže to dám, zamíchám si trošku tmavší barvu, to by mohlo být v pohodě. Ale tohle už prostě nechám, no. To je, jakož to mě to, že jde zrovna tady viditelné místě, že ten odstín takhle utekl, ale jak bych řekl, nevím co s tím, proto aby to bylo dokonalý, bych musel prostě sloupnout celou tuhle dýhu a prostě tu bedínku předýhovat, ale já na tom jsem úplně zběhlej. A nechce se mi do toho, takže bohužel to takhle nechám, ale šle mě to, jako rozhodně nejsem s tím spokojený, nemyslím si, že to je nějak jako úplně dobrý. Tady nahoře, ta barva, která byla předtím mimo,
tak mi teď přijde, že tomu sluší daleko víc než tahle ta prostě, no, že s tím lakem prostě se vám to mění o stále barvu a takže je problém ten odstín chytit prostě správně. Takže my teď tady přebarvíme tohleto a celá bedínka, ta spodní půjde do laku celá, vrchní půjde do laku mimo to místo, který bude přetřený. Máme tu bedínky po druhé vrstvě laku, ty bočnice s pruhem mají už třetí a přetřeli jsme ty fleky tmavší barvou. Ono na tom jednom místě bylo vidět, že se to i loupe, takže je to zase něco méně vidět a myslím si, že už to bude dobrý, že další vrstvy laku už to nezvýrazní. Mě teďkom čeká, až to zaschne, vyleštění toho laku a potom bude poslední, myslím si, že už finální vrstva a bude to komplet a budeme moct montovat ty čela z reproduktory a zapojit aetriku. Tak, dalo by se říct, že máme zevnějšku ty bedínky hotový. Dnes jsem je dolakoval. Máme na něco celkem 4 vrstvy bezbarvého laku. Mezi každou tou vrstvou proběhlo zbroušení tisícovkou směrkem a opětovné přelakování, takže ten lesk je takovej, no pěkně se to leskne, ten lak je takový jako hodně hluboký, nebo bych to nazval, moc se mi to líbí. Tak druhá bedínka na to úplně stejně, tady to je zůru nahma proto, abyste viděli, jak jsou natřené ty sokly. Dal jsem mi tady na černo, původně byly takové hnědé a to vypadá dobře, myslím, že už to nebude chtít ani přetřít. Bohužel ta barva schne hodně pomalu, takže už asi dneska neudělám nic, budu muset počkat, až to zaschne. A s montaží reproduktorů a vlastně celých těch čelních panelů budu moc pokračovat až zítra. Taková zajímavost těch bedínek, oni obě dvě mají ze spoda razítko. Je tam, kdo je vyrobil a kdy je vyrobil. Jo, ono tady to není moc vidět, ta druhá, ten štítek má lepší. Je na nich, obě dvě jsou vyrobené v lednu 1959. Takže už jako hodně pamatují a jsem rád, že se jim takhle povede vrátit život, že budou opět fungovat.